Ahoj, dneska si ukážeme, jak doplnit vlastní styl a skript do WordPressu. Jedná se o uživatelský skript a uživatelský styl, který může doplnit jakoukoliv, v podstatě jakoukoliv šablonu. S tím, že teda víme, co tam napsat. Popřípadně si s tím můžeme nějak pohrát. Tak začneme tím, že máme připravený repozitář s kódem toho skriptu a toho stylu, co tam chceme dát na ten náš WordPressový web. Takže začneme s tím, že si najdeme ten repozitář. Ten je na adrese https://gitlab.com Pavel Reznicek. A teď Changes Dolphin. Changes Dolphin. Takhle se jmenuje ten náš repozitář s tím uživatelským kódem. Tak a my si tady vidíme u titulní stránku a my si přejdeme na český návod. A v českém návodu vidíme že je to delfín paní zázvorky. Že se jedná o přizpůsobení WordPressové šablony Ocean WP, ale my bychom mohli v podstatě takhle přizpůsobit jakoukoliv jinou šablonu, akorát, že tam by muselo být zřejmě něco jiného v tom kódu, než uvidíme. Takže tento repozitář obsahuje jen dva zdrojové soubory, které jsou něčemu užitečné. Nebo které jsou skutečně důležité, jak je tu psáno. Máme tu styl, soubor se stylem. Potom tu máme skript. Tady je soubor se skriptem. Takže my se podíváme, jak vypadá třeba ten soubor se stylem. Takhle naprosto jednoduchý zatím soubůrek o pár řádcích. Tak a teď uděláme, teď ještě se podíváme na ten skript. Vypadá takhle. Jo, a ten už je podstatně další. Tak, vidíte to. No. Dobře, takže se vrátíme zpátky na český návod. A teď uděláme exkurs. A přepneme se na náš web. Tak, jo, jinak ještě podotknu, že z těch souborů, tady z těch dvou, co jsem vám teď ukázal, si skopírujeme na příslušná místa ten kód na web. A pak to bude fungovat, že jo, aspoň doufejme. Takže my si najdeme náš web a ten je https
Vítečka do Jaronitka. Si ještě vzpomenu. www.inspirace360.cz Odstrpneme. Tak, jo. Ano, to je náš web, krása. Momentálně bez těch našich úprav. A teďko napíšeme, aby jsme se mohli přihlásit do WordPressu, do toho administrátorského rozhraní, tak napíšeme lomeno admin. Tak. Tak já mám tady takového správce hesel, v němž mám uložený heslo. Mimochodem doporučuju, jmenuje se to... No já vám to ukazovat nebudu, protože byste tam viděli moje hesla. Tak to ne. Ale jmenuje se to KeyPassXC. Tak, manažer hesel. Dobrá věc. Jako ukládat si hesla v prohlížeči obecně není moc bezpečný. A když si to uložíte do tohohle toho manažera hesel, tak je to uložený všechno pod jedním heslem. A máte to uložený ve svém počítači. A vlastně ty různý dejme tomu malvérový nebo nějaký zvědavý weby a stránky do toho prostě nemůžou. A to je ta výhoda. Tak, je to prostě oddělený od toho webového prostoru. No. Tak, přihlásíme, to byl exkurs zase. Trošku mi to kecá. Tak, se přihlásíme. A jsme v adminovském rozhraní. Tak, a teď my si potřebujeme upravit, přizpůsobit vzhled stránky. Takže už vás možná napadá, kde to bude. Tady je vzhled. A tady máme přizpůsobit, takže přizpůsobit vzhled. Klik. Tak. A už tady máme otevřený nějaký článek. Tak a my se podíváme. Tady na ten řádek, vidíte to, tady v tom levým postranním panelu, postranní panele, ale tady na ten řádek custom css slash js, což znamená jako vlastní nebo uživatelský skript styl css, nebo skript JS, JavaScript. Tak, jsem si tam kliknul. A teďko, co se nám to tady objeví? A teď pozor. První část je CSS. Kód CSS. A druhá část je JS, neboli JavaScript. Takže my budeme mít obojí, my budeme mít co tam vložit do, na obě místa, do obou políček. Tak. Takže jestli si vzpomínáte na ten náš GitLab, jak tam máme ty dva soubory, tak to je přesně to, co tady budeme vkládat. No. Tady do těch políček.
Takže si jdeme na to. Jdeme zpátky na GitLab. Jo. A když se podíváme tady, tak první máme CSS neboli styl. Takže na GitLabu si klikneme na ten styl. No, a tady ho máme. A skopírujeme si obsah toho souboru. Jo. Copy file contents. No a už ho máme ve schránce. Teď se vrátíme na web. A tady si vložíme ten kód toho stylu. A jestli jste si stačili všimnout, hlavička, takhle. Pozadí toho obsahu stránky se vlastně podsunulo pod tu hlavičku. A to je jeden z těch efektů, kterých jsme chtěli dosáhnout. A když si všimnete, tak se to stalo hned, jakmile jsme tam vložili ten styl. Jo. No. A teď nemusíme, ale můžeme to rovnou publikovat, jakoby, to znamená v podstatě uložit, ale zároveň už jakoby zveřejnit ty změny. Tak, že povedlo se. Tak a teďko vložíme ten skript. Takže jdeme zpátky na GitLab. Tady si vlezeme, o, takhle. Podíváme se, jak se leze na začátek, na titulní stránku repozitář. To je tadyhle ten odkaz. Change stuff. Tady. A teď jsme zase na tom anglickém návodě a my si to přepneme na český návod. A teď vlastně hledáme ten skript. Tak tady je odkaz. Je to. Tak. A tady uděláme úplně to samé. Takže zase skopírujeme. Copy file contents, kopírujeme obsah souboru. A teď jdeme zase zpátky na web. A jdeme sem dolů. A tady to vložíme celý ten dlouhý skript. Ja, a teď, když se podíváte, že to tam je fakt všechno. Jak je to dlouhý, jo? Všimnete si. To je tam všechno. Tak, teď zase uděláme publikovat. Tak, a teď jak tady píšou, you need to reload to see the changes. No need to add the script tags. Tak ta první věta, you need to reload to see the changes. Jo? Že potřebujete obnovit stránku. Abyste viděli ty změny. Takže teď se podíváme, jestli ten skript funguje schválně. Znovu načteme stránku. Tadyhle to šipičko kvůli to. No, se to načítá. O! Tak, sice to neudělalo to, co jsem očekával, ale něco to udělalo. Tak, to už záleží na tom skriptu, jak si ho poladíme, samozřejmě. No,
A teďko vlastně, když se podíváme zpátky na ten skript třeba, jo, vypadá to, že všechno nezafungovalo úplně přesně, jak jsem si představoval. Ale to teď řešit nebudeme. Řekněme, že jsme tam něco změnili. Jo, tak třeba napíšeme tady nakonec takového hezkého smajlíka. Já vím, že to je blbost, ale jenom tak prostě. Ale takhle ne. Tak obyčejného smajlíka. No, a to je jakoby naše změna, jo? Provedli jsme tam, dejme tomu, nějaký změny teďko na tom webu a dejme tomu, že nám to funguje. No, to zkusíme, samozřejmě. Zkusíme to publikovat, znovu načíst. No, a dejme tomu, že to jakoby funguje. Takže si tam vlezem znovu, CSS, yes. My chceme yes. Jo, a vidíte tam, že je tam na konci ten smiley. Takže si to vybereme všechno. Ctrl A, jo. Celý ten JavaScript. Teď uděláme Ctrl C, skopírujeme. A teď se vrátíme. Pozor na GitLab. A my jsme na tom souboru se skriptem, takže my si ho teďko poeditujeme. Takže dáme tadyhle to edit, to si rozklikneme na tu šipčičku, takhle. A dáme tam edit single file, to je asi nejjednodušší, nejpřehlednější teďko. No, a tady se nám vlastně ukázal editor toho kódu. Takže my si tady uděláme takovou habaďůru. Ctrl A. A teď pozor, na chvilku to smažeme. Já bych to tam mohl rovnou vložit, ale aby bylo jasný, že vyměňuju obsah, to smažu a udělám Ctrl V. A vidíte, krásně se nám to všechno vybarvilo hezky. Už. A jo, a teď podívejte se, co tady je. Commit message. Dole. Jo. Teď jsme, tak pozor, teď ještě upřesním, že teď jsme teda vyměnili obsah toho souboru za ten změněný. Jo, prostě jsme tam přidali nějaký změny. Jo, ten soubor samozřejmě můžeme měnit i tady, ale je důležité, aby jsme to měli na obou místech stejný. Jo, takže proto to kopíruju v celku. No. A vlastně edituju, když už to edituju, já to teda edituju u sebe na počítači, jo, doma, já vám ukážu, jak to vypadá. Tady ne, tady. Ne, to počkej, takže kde to máme? Tady máme ten skript, jo. Tady já to mám ve vývojovém prostředí a mám to na svém disku uložený. Jo, a tady to nějak upravuju. Jo, to teda dělám takhle. Ale pokud bych si to chtěl rovnou vyzkoušet, tak to budu dělat na tom webu asi. No. Jo, to už je jedno. Prostě hlavní je, aby jsme měli pořádek v těch změnách. No a proč to máme na tom GitLabu? Jo. Protože
tam se uchovává historie těch změn. Takže cokoliv já změním, to se tam uchová na věky věků v uvozovkách. Nikdo to už nezmění. Jo. Samozřejmě, že se to dá změnit, ano. Dá se to změnit, ale jedině tak, že tam přidáme novou verzi. Jo. Nový commit, nový takzvaný spáchání. Já tomu říkal spáchání, protože to je přesný překlad do češtiny toho slova commit. Tak, tak slušně se to do češtiny překládá jako potvrzení změn. Potvrzení. Tak. Takže tady je napsáno commit message, jo? Což znamená zpráva o spáchání, dejme tomu. To je, dejme tomu, buď to zpráva, nebo nějaký krátký název ty jednotlivý verze. Jo? Verzičky. A je tam už něco přednapsáno, předvyplněno, je tam napsáno update custom.js. Znamená, že jsme aktualizovali soubor custom.js. Yes. No. A to nám, myslím, docela stačí. K tomu popisu to ani nemusíme měnit. Tady toho si asi všímat nebudeme. To je větvička, do který to chceme potvrdit. Jo. Do který to chceme přidat. Ty svoje změny. No a větvička je vlastně něco jako větev historie. Jo, no. Ten git vlastně umožňuje celý jako větvení těch verzí, jo, že můžou být dvě větve, ty se můžou se spojit, asi rozpojit na další větve a takhle. No. Tak proto je tady ta větvička, to si teda všímat teďka nebudeme, necháme to, jak to je, že to je ta hlavní větev, my tady teď máme jenom hlavní větev, nic jiného. A spácháme to teda, commit changes. Tak, a teď už jsme zaznamenaní v historii. Už nás nikdo nevymaže. Dobře, takže tady máme uložený vlastně ten soubor a podíváme se. A tady už nakonec, na konci je ten smajlík, jsme tam přidali. Jo, takže tímhle způsobem to vlastně ukládáme zpátky na ten GitLab, aby se nám zaznamenaly ty změny. Tak. No a teď už si s tím můžeme teda hrát. Na tom webu. Různě měnit a opravovat ten skript. Dobře. Tak myslím, že to je všecko, co jsme si dneska měli předvést. A já vám děkuju za pozornost. A mějte se krásně dneska.